Halo, halo, slyší mě někdo? Začíná příběh zvonků ve vašich domech. Jsme Niko Elektro. Opravíme obraz, zvuk a klid pro každý dům. Starý zvonky šumí, praskaj, neslyšíš nic. Jsme Niko Elektro, obrazy, zvuk vrátíme zpět. Opravit, inovovat, digitalizovat, moderně a čistě. Montujeme moderní handsfree, telefony, audio i video, zvuk a obraz v domě. Tabla s čipy, vstup je snadný, žádný klíč. Po našem odchodu všechno zas funguje. Jsme Niko Elektro, opravíme, zmodernizujeme kvalitně. Jsme Niko Elektro, přidej se k nám, k našim spokojeným zákazníkům, co důvěru nám dávaj dál. Spolu dáme domům zvuk a obraz nový, moderní. Když hledáš jistotu, Jsme tu vždycky dál. nejen dnes, ale i zítra. S Niko Elektro máš domov, co